Strana 48, cvičení 1, přečteme si zadání. Vyřešte rovnice a proveďte zkoušky správnosti. Tak když si tady prohlížím ty rovnice, tak mě to něco připomíná. Vy už jste od druhé třídy počítali příklady typu 5 a kolik chybí do 10. Jak jste to dělali? Takhle vám pomohlo odčítání. Takže jste si řekli, že 10 bez 5 je rovná se 5, a to jste dopsali sem. No a nyní to máme vlastně úplně to samé, jenom tady místo té čárky je x. No, a říkáme, že když něco uděláme na jedné straně rovnice, tak to musíme udělat na druhé straně rovnice. Takže tady, abych dostal samostatné x, tak musím zničit tu pětku, čili odečtu pětku, ale na obou stranách. Takže 5 minus 5 rovná se 0, a tady 10 minus 5, takže jste se zase dostali k tomu stámemu příkladu, jako jsem říkal před chvílí. x rovná se pět. Žádná věda. No a my to máme teďka tady zrovna jako rovnici. Takže se do toho pustíme. X, abych tady dostal X, jak odstraním 194, to je plus 194, takže minus 194 na obou stranách, takže 202 minus 194, x se rovná kolik? 8. No a zkouška musí být vždycky, takže si tu rovnici opíšeme. 194 plus x rovná se 202. Dosadíme za neznámou, co jsme vypočítali. 194 plus 8 rovná se 202, poctivě dopočítáme. 194 plus 8, jo, je to 202. A když 202 se rovná 202, tak jsme počítali správně. Podíváme se ještě tady na tu, na tu rovnici. To je zase podobné, jako když jsme měli, ke kterému číslu přidám 5, abych dostal. 10. Jak jsme si pomáhali? No, takhle se to zase odečetlo. 10 bez 5 rovná se 5 k 5, se. 5 plus 5 rovná se 10. No, a tady máme to samé, jenom je tam už ta neznámá y. Když mám tady plus 806, tak abych tady získal samostatné y, tak musím od obou stran odečíst. Mínus 806. Takže tady plus 806, minus 806, to je 0. A tady to musím zapsat. Mínus 806. Y se rovná. To máme 194. Jo. Tak, a jestli jsem počítal správně, tak to ověřím zkouškou píši si rovnici y plus 806 rovná se 1000. Doplním, dosadím za neznámou to, co jsem vypočítal, 194 plus 806 by se mělo rovnat 1000. Poctiv je to spočítám. 900, 990, 10, ano. Takže 1000 rovná se tisíc. No a máme to správně. Takže na vás zbyly tahle ta rovnice a tahle ta rovnice. Jednu, aspoň jednu si zvolte, přerušte video a vyřešte a nezapomeňte na zkoušky správnosti. No a pro jistotu se ještě vraťte a porovnáme si řešení. Tak se dejte do toho. Tak, jak vám to šlo? Dobrý? Tak se podíváme na řešení. Tak, první dvě rovnice, ty jsem počítal s vámi a ta druhá z se rovná 400, tak to bylo lehké a u se rovná 73. Tak to jsme si zkusili rovnice, kde je sčítání, no a tu další stránku, tu část B si necháme do dalšího videa.